Jedinou o to významnější historickou památkou Vejprnic u Plzně je zdejší kostel svatého Vojtěcha. Tento barokní chrám není pouze místem pravidelných bohoslužeb, ale díky svému interiéru a výborné akustice také centrem nejrůznějších kulturních akcí. V září letošního roku zde vystoupilo hudební těleso Ensemble Inegal na čele s dirigentem Adamem Viktorou. Interpretační záměr tohoto všestranného tělesa sepne od renesanční hudby až po hudbu současnou a díky vysoce ceněným koncertům si postupně získalo celoevropské renomé. Není tak divu, že jeho vejprnické vystoupení si nenechala ujít celá řada osobností. Kromě starosty Vejprnic pana Karpíška byli přítomni bývalý ministr spravedlnosti Jiří Pospíšil, jeho stranický kolega a mimochodem výborný muzikant Vladislav Vilímec a v neposlední řadě sběratelka a mecenáška umění paní Meda Mládková. Vždycky, když jsem v takovým krásném prostředí, kam mě vždycky pan Pospíšil přivede, tak si říkám, že není ještě všechno ztracené, protože někdy dokonce mám slzy ve očích, jaká je tady hrozná situace. Ale tohle to mě vždycky jako zase naplní a dá mě naději. Já jsem moc rád, že přišla tak významná osoba, která v kultuře naší země znamená moc. Snad se to ani jinak vyjádřit nedá. Já proto jiná slova nemám. Paní Meda Mládková, to si myslím, že byla nejenom pro koncert samotný, ale i pro to, o co se tady snažíme, ta podsta nejvyšší. Zvukomalebné tóny lužanské mše od Antonína Dvořáka měly také za cíl neoficiálně odstartovat dlouhodobou charitativní akci. Koncert se uskutečnil hlavně proto, že jsme chtěli nějakým způsobem nastartovat veřejnou sbírku na záchranu barokních varhan v kostele svatého Vojtěcha. Doufám tedy, že se podaří obci ve spolupráci s církví kostel postupně rekonstruovat, protože opravdu může být do budoucna nejen pouze duchovním a církevním stánkem, ale i stánkem kulturním, protože domnívám se, je takovýto kostel přímo stvořený k tomu, aby zde do budoucna se pořádaly obdobné koncerty jako tento, kterého jsem se nyní účastnil. Příklad paní Medy Mládkové ukazuje, co může takový člověk udělat pro umění, pro moderní umění v jejím případě, a já věřím, že i tady v tomto případě ta vůle a snaha těch lidí dojde k dobrému výsledku, ale podotýkám, že je to společná zodpovědnost nejen těch lidí, ale i institucí, jako je Plzeňský kraj a jako samozřejmě obec, Vejprnice a jako samozřejmě i stát. Teď bude následovat příprava projektů a všech potřebných podkladů pro to, abychom se zúčastnili výběrového řízení a získali případnou dotaci v norských fondech, které by nám zaručovaly, že ta rekonstrukce varhan a možná i interiéru kostela by byla dostatečnou. Ensemble Inegal svým projevem pohladil na duši přítomné obecenstvo, za což také sklidil frenetický potlesk. Antonín Dvořák byl vynikající skladatel, to všichni víme, a byl to také člověk, který byl hluboce věřící, a je velkým zážitkem slyšet v tom původním obsazení onu lužanskou mši. Koncerty jako takový se tady začínají stávat pravidelností a já jsem velice rád, že jsme to pojali takovým způsobem, že tento kostel si zasluhuje opravdu umělce té nejvyšší kvality, a tak tomu prostě je. Já jsem velmi rád, že jsem mohl navštívit tento koncert.
hudba v tomto úžasném kostele překrásně zní, byl to pro mě mimořádně silný zážitek, kombinace skvělé hudby, kvalitních interpretů a úžasného prostředí vytváří opravdu nezapomenutelný zážitek. Já myslím, že byl krásný. Já vždycky jsem dojatá, jak vlastně se najdou mladí lidi, kteří se musí zřejmě scházet, aby spolu nacvičovali. Že jo, je to úžasné.